Obtěžuje vás neustále hučení v uších, trpíte bolestma hlavy, tlaky za očima, anebo třeba chronickou zadní rýmou, to vše můžou způsobovat chronické záněty čelních dutin. Jak vznikají? Samozřejmě mohou vzniknout v důsledku nachlazení, ale nejčastěji vznikají jako následek dlouhodobé alergie. Ta alergie nemusí být jenom letní, může se jednat o zimní alergie, může se jednat o alergie, které jsou velmi těžko diagnostikovatelné, ale tyto problémy právě dělají. Jak jim předejít? Co dělat s takovým problémem? V první řadě vám doporučím dělat si inhalace. Inhalace jsou skvělá věc, která vám okamžitě uleví. Dávám jeden rychlý recept. Dejte do hrnce s vodou 3 hrstě sušeného květu černého bezu, 2 stroužky česneku mírně namačkané a 2 kávové lžičky kmínu. 1 až 2 minuty povaříme a potom klasickým způsobem se nakloníme nad hrnec, dáme si ručník na hlavu a vdechujeme příjemné páry, které uvolňují právě zánět čelních dutin. Existují ale i skvělé byliny, které právě na tento problém fungují. Mezi ně třeba patří mateří douška, patří mezi ně divizna, ale třeba i pupeny černého rybízu. Jedna bylinka má úžasnou sílu. Koncept bylin funguje skvěle. Právě za tímto účelem naše společnost vytvořila takzvané andělské kůry. Každá andělská kůra je zaměřena na jeden problém. Já tady mám dnes andělskou kůru na chronické záněty čelních dutin, která vám může pomoct nejenom u zánětu čelních dutin, ale třeba právě při dlouhodobém hučení v uších anebo bolestech hlavy. Andělská kůra se skládá ze 2 čajů, pilergen a čelní dutiny. Oba 2 čaje střídáme po dni. Jeden den pijeme jeden čaj a druhý den druhý čaj. K tomu každý den užíváme tablety pilergen, které obsahují perilu. Perila je skvělá bylina, která uvolňuje alergické záněty a perfektně působí proti zánětům obecně. A také tinkturu z pupenu z černého rybízu. Tato kůra je úžasná na chronické záněty čelních dutin.